Zdravím vás, přátelé. Dnes se nacházíme v Mělníku a rád bych vám představil jeden moc hezký byt 3+1 v Panelenovně. Pojďme se na něj společně podívat. Byt se nachází v 7. patře, do kterého vás vyveze nový výtah. Je dispozičně řešen jako 3+1, jeho pokoje jsou neprůchozí a celková výměra je 77 metrů čtverečních, včetně ložia a sklípku. Před časem zde proběhla rekonstrukce, která se týkala zejména vybudování nové kuchyně a koupelny s toaletou. V místě najdete veškerou občanskou vybavenost, jako je nemocnice, supermarkety, mateřská školka, základní škola, úřady, pošta, sportoviště, dětská hřiště, plavecký bazén, koupaliště nebo restaurace. Z nedalekého autobusového a vlakového nádraží je výborné dopravní spojení směr Neratovice, Praha, ale i opačný směr do Štětí. Jak se vám byt líbil? Za mě určitě ano. Tak mě neváhejte kontaktovat, na pojitku se můžeme podívat kdykoliv, mám klíče od nemovitosti.